Musím se přiznat, že momentálně vlastně si užívám to, že jsem po 23 letech na dovolený déle než jeden týden a užíval jsem si vlastně čas s dětmi, s rodinou, i to, že jsem vlastně mohl dorazit do Čech a potkat se se svými známými a širší rodinou a vlastně dorazit zase na školu, což mi znemožnil vlastně COVID a pandemie v minulých vlastně 3 letech, takže tohle jsou samozřejmě příjemné věci a já jsem rád, že tohle vlastně jak můžu dobře využít. A na druhou stranu tím, že mi to přijde, že jsem na dovolený, že ta sezóna ještě nezačala, tak vlastně necítím žádný velký rozdíl. Myslím si, že to přijde, takový ten zvláštní pocit asi přijde ve chvíli, kdy se ty soutěže rozjedou a hlavně, kdy začne Premier League. Studuju, takže vlastně i studium mi vlastně zabírá čas. Takže teď to samozřejmě pro mě bude jednodušší, že se nebudu muset učit a dělat zápočty po nocích, ale že vlastně na to budu mít čas přes den. Na druhou stranu ty moje koníčky vlastně zůstávají stejný. Možná, že třeba nějaký přibyde, protože budu mít o trochu víc času, ale nemyslím si. Myslím si, že já jsem většinou ten člověk, který je velmi aktivní a vlastně nemá jakoby času moc na zbyt. Takže teďka samozřejmě mi ubude pracovní doba ale říkám, no, možná přibude čas na ty moje koníčky a užiju si to.